Rekonstrukce amerického mostu v Chebu už je v plném proudu. Jaká je situace a jak to přijali Chebané? A jak také tuhle situaci vidí město Cheb? Očekávali jsme s napětím, jak bude komplikovat dopravu ve městě. Musím konstatovat, že nakonec se ty nejhorší obavy nepotvrdily. Obyvatelé si na omezenou dopravu zvykli. Samozřejmě v době dopravní špičky je tam těžení křižovatka ulic Pražská, Evropská, vždy komplikovaná, ale asi se to nechá přežít a dá se na to zvyknout. I tak se omlouváme Chebanům za tuto komplikaci, ale musíme to opravit. Jaké práce tady aktuálně probíhají? Došlo k odstranění konstrukčních vrstev mostu a chodníků, došlo k očištění mostní konstrukce a budou probíhat další přípravné práce na inženýrských sítích navazujících. Je vidět na druhé straně mostu, že probíhá oprava vodovodu a další následné práce na nábřežních zdech budou probíhat. Součástí oprav mostu bude především povrchová úprava nosné konstrukce mostu. Tyto práce budou probíhat samozřejmě za vhodných klimatických podmínek, ale což dneska zrovna není, ale tomu hezkému počasí, kde tyto práce půjdou, teprve dojdeme. Co všechny ale určitě zajímá nejvíce, je termín dokončení. Jak dlouho budou probíhat práce na americkém mostě v Chebu? Stavební práce by měly být dokončeny a most by měl být zkolaudován a předán do užívání podle smlouvy se zhotovitelem na konci srpna tohoto roku. Avšak máme přislíbeno od zhotovitele, že by měl práci urychlit a rádi bychom, kdyby tak bylo už půlce prázdnin. To je tedy americký most v Chebu pohledem MVTV. David Petřík.